Ve Vsetíně budou oceňovat nejlepší pedagogy. Zámek Kinských nabízí výstavu historických rádio a televizních přijímačů. Mladší dorostenci Vsetína se s Lapačem rozloučili prohrou. Hezký den, vítám vás u zpravodajství z Valašska. Pojďte se s námi podívat, co je nového. Rada města Vsetína na svém posledním zasedání schválila udělení ocenění pedagogickým pracovníkům škol a školských zařízení na území města za rok 2012. Nejlepší pedagogy vybírala na základě nominací a výběru školské komise. Slavnostní předání cen je naplánováno na pondělí 25. března ve Vsetínském domě kultury. I v letošním roce ocení město Vsetín své nejlepší pedagogy v několika kategoriích. Výrazná pedagogická osobnost, vynikající začínající pedagogický pracovník a pedagogický pracovník ve školách jiných zřizovatelů. V té první kategorii bylo 9 nominací, v druhé kategorii 1 nominace a v třetí kategorii byly 3 nominace. Letošní ocenění poputují především na Sichrov. Výraznou pedagogickou osobností za rok 2012 bude totiž vyhlášena Miroslava Butorová, učitelka mateřské školy Sichrov, pan Josef Knotek, učitel základní školy Sichrov a ředitel sichrovské základní školy Karel Zahradníček. V kategorii vynikající začínající pedagogický pracovník paní magistře Ivaně Veselé, učitelce základní školy Vsetín Rokytnice, a v pedagogických pracovnících jiných zřizovatelů je to paní magistra Miluše Blašková, učitelka střední zdravotnické školy a vyšší odborné školy zdravotnické Vsetín. U příležitosti Dne učitelů chce ale vsetínská radnice také poděkovat i ostatním pedagogickým pracovníkům. V letošním roce, tak jako i v jiných letech, je ke Dní učitelů připraveno divadelní představení, které proběhne v pondělí 25. března v Domě kultury a začátek slavnostního večera je v 19 hodin. Slavnostní předání ocenění nejlepším pedagogům Vsetína za rok 2012 je naplánováno před začátkem představení. V letošním roce si připomínáme 90 let od zahájení vysílání Československého rozhlasu v roce 1923. Jubilejní 60. slaví letos i televizní vysílání. Oběma výročím je věnována výstava Vysílá Československý rozhlas a televize v Mezříčském zámku Kinských. Až do poloviny června zaplní 3 největší výstavní sály zámku Kinských exponáty historických rádií a televizorů. V prvním sále si návštěvníci mohou prohlédnout nejstarší radiotechniku od 20. let, kdy vlastně začal Československý rozhlas vysílat, až zhruba do konce let 40. Nejstarší radiopřijímače patří mezi nejcennější výstavní i sběratelské exponáty. Je to americký Westinghouse z roku 1921, ten je zapůjčený, protože takové rádio už se velice těžko shání. A za ním je velice zajímavý americký přijímač z roku 1923, takzvaný breadboard, prkno, od slavné americké firmy Edward Kent. Na výstavě má zastoupení i bývalý mezříčský závod Tesla. Raritou je tento radiopřijímač s lampičkou a stolkem. Éru prvních televizorů připomene další výstavní sál. Je možno tam vidět prakticky průřez produkcí československé výroby televizorů a jsou tam i zástupci sovětské techniky, japonské, německé. Kapesní a kufříkové přijímače doplněné ukázkami audio, video a studiové techniky z 80. a 90. let si pamatuje už řada z nás. Nejkrásnější jsou elektronková přenosná rádia, je tam i průřez fotoaparátů, jsou tam i magnetofony kotoučové, rovněž elektronkové. Takže je na co se opravdu dívat. Fantastické, hlavně ty rádia z těch 33. let. Je nádherně upravená, exponáty jsou krásně poskládané, no a navíc je to pro mě vzpomínka, protože jsem vyučená radiomechanička. Příprava výstavy byla velmi náročná, trvala rok a půl. Prohlédnout si ji můžete až do 9. června letošního roku. Čtení sluší všem. S tímto heslem vyrazili včera zástupci Rožnovské městské knihovny do domova pro seniory. Předčítat sem chodí pravidelně. Tentokrát si ale namísto klasických knih zvolili ukázky z almanachu dětských prací, které uspěly v uplynulých ročnících soutěže o poklad strýca Juráša.
Jednou z aktivit Rožnovské knihovny v rámci března měsíce čtenářů bylo i předčítání v domově pro seniory. Část svých aktivit sem knihovna přenáší už více než rok. Buď teda se pořádá čtení z literárních prací seniorů, anebo se reprizují některé pořady, které jsou již klientům pro domova pro seniory nedostupné, takže my je vlastně z té knihovny přeneseme sem a prostě nabídneme třeba vzpomínky třeba na Rožnovku, které měl pan inženýr Hohn. Březnová návštěva byla výjimečná tím, že se role předčítajících zhostily i děti. Četlo se totiž z almanachů, které knihovna sestavuje z úspěšných dětských literárních počinů. Já jsem jim četla toho Bečvínka, Uhliska a Den a noc. Je to proto, aby prostě se to tady přečetlo a ti seniori se pobavili a prostě si něco poslechli. Já si myslím, že jo, že je to takové fajn a že prostě se jim to může líbit. My jsme tu akci nazvali Čtení sluší každému, protože sluší těm, co čtou a sluší tedy i těm, co poslouchají a sluší i těm starým, i těm mladým. Společné předčítání nepořádá knihovna jen pro seniory, ale také pro své nejmenší návštěvníky. Nejbližší čtení v dětském oddělení je naplánováno už na středu 27. března. Život je kolotoč, který se s tebou točí. Tento text z písně muzikálu Starci na chmelu se stal tématem letošního ročníku výtvarné soutěže vsetínských škol. Pořadatelem této výjimečné akce je Masarykovo gymnázium Vsetín. Na včerejší den byla v galerii Stará radnice připravena vernisáž nejlepších prací. Portréty Elvise Presleyho, Marilyn Monroe, Jamesa Deana a Elizabeth Taylor vítali všechny návštěvníky středeční vernisáže nejlepších prací výtvarné soutěže vsetínských škol. Tu už po druhé pořádalo Masarykovo gymnázium Vsetín. Letos nás obeslali základní škola Rybníky, základní škola Trávníky, základní škola Ohrada plus studenti Masarykova gymnázia nižšího i vyššího. V prostorách Vsetínské galerie na Staré radnici se představuje necelá 50 nejlepších prací. Kromě kreseb a maleb jsou zde k vidění i některé zajímavé kombinované techniky. Jsou tady práce prostorové, které souvisí s karnevaly po celém světě ve španělsky mluvících zemích. Jsou tady zase voskové batiky, které doprovází, dalo by se říct, téměř všechny naše výstavy. A jsou tady také práce prostorové, kdy se pracuje se sklem a se dřevem. Slavnostní vernisáž byla zahájena touto zajímavou hudebně výtvarnou performací, která nenechala nikoho na pochybách, že mladí výtvarníci umí svět kolem sebe vidět zajímavým způsobem. Tady vždycky člověk zjistí, že ti mladí to vidí veselé, takže nemá až takový strach z budoucnosti. Pokud jim ten náhled na svět zůstane a tak to budou žít a pokračovat, tak asi tu společnost povedou trošku jiným směrem, trochu veseleji, trochu možná rozšafněji. Součástí vernisáže bylo i vyhlášení nejlepších prací. Oceněných prací je letos dokonce 18, protože je velice obtížné vybírat z toho množství těch krásných prací, nápaditých prací, originálních prací, prostě to jakoby nejlepší. Takže není ani první místo, ani třetí místo, ale prostě jsou oceněné práce za svou originalitu. Výstava v galerii na Staré radnici bude pro všechny zájemce otevřena do neděle 7. dubna. Své poslední utkání odehrál mladší hokejový dorost Vsetína na domácím ledě. Po nevydařené sezóně měl tým již jistou záchranu v nejvyšší soutěži a tak utkání s Vítkovicemi se hrál z povinnosti. V úterý se naposled v sezóně představil na svém ledě tým mladších dorostenců Vsetína. Tentokrát hrál proti Vítkovicím. Po dvou třetinách, kdy domácí ještě z Ostraváky drželi krok, byl stav 2-4. Z pohledu Valachů už v tomto zápase o nic nešlo, protože si předcházející šňůrou pěti vyhraných utkání v řadě zajistili účast v nejvyšší lize i pro příští rok. A tak to také na ledě vypadalo. Vítkovice měli více ze hry a byli daleko aktivnější. Vsetín se zřídka dostal do útočného pásma a když už tam byl, tak střelcům zvlhnul střelný prach. Z toho těžili hosté a v čase 48-14 přidali pátý gól. Po vyhraném Buli se dostal k puku Stupka, který ale trefil jen domácího brankáře. K dorážce se následně dostal Raška a ten už byl neomylný. Chvíli poté mohli žlutozelení korigovat stav, ale odkrytou bránu trestu hodně minul Tydlačka. Dvě minuty před koncem zastavil vsetínský Bechný kotouč na červené čáře a překazil tak radost modročerveným. 52 vteřin před koncem však Ostrava přidala šestý gól, když se zblízka trefil Hartmann. Utkání tak skončilo 2-6.
Čtvrtý a závěrečný turnaj 14. ročníku regionální ligy starších žáků ve florbalu se v pondělí odehrál ve sportovní hale na Lapači. V pondělí se ve sportovní hale na Lapači odehrál čtvrtý závěrečný turnaj regionální ligy starších žáků ve florbalu. 14. ročníku se účastnilo 8 školních týmů ze Vsetína, Jablunky, Liptálu a Hošťálkové. Družstva odehrála v rámci ligy celkem 14 zápasů, které se hrály systémem každý s každým. V závěrečné tabulce se jasně ukázaly nejlepší týmy. Celkovým vítězem se stala základní škola Hošťálková s 35 body. Druhou příčku obsadila základní škola Luch se stejným počtem bodů, ale s horším skóre. Třetí základní škole Sichrov chybělo na první místo 10 bodů. A jako poslední se v tabulce umístila základní škola Liptál s 5 body, která si zahraje baráž o první ligu se základní školou Halenkov. Z dnešního zpravodajství je to všechno. Na našem zpravodajském portálu tvbeskyt.cz najdete už přes 5000 videí, článků, tiskových zpráv, pozvánek, fotoreportů a dalších příspěvků. Aktuální zpravodajství z Valašska dostává prostřednictvím Facebooku na svou hlavní stránku bezmála 900 fanoušků naší televize. I vy si nás můžete přidat mezi oblíbené. Přeji vám hezký den a těším se s vámi zítra zase na viděnou.